Rád bych vám představil člověka, kterého si velmi vážím. Vidí svět z výšky, úžasně píše, chce prožít spoustu životů. Je to renesanční člověk, tahoun týmu. Má za sebou 4 mise s Lékaři bez hranic. Ale dosti řečí, náš host právě přichází. Mám rád příběhy. Mám rád, když princeznu uchvátí drak, pak ji vysvobodí princ a je šťastná svatba. Přestože to je z roviny pohádek nebo fantasmagory, nebo nám to tak může připadat, tak možná to může být i váš příběh. Mám hrozně rád příběhy. Čím víc jsou z roviny fantazie, tím větší je to pro mě challenge, tím větší je to výzva. Mám rád tým, se kterým můžu ten takový příběh žít. Já jsem součástí toho příběhu, žiju příběh někoho jiného, zároveň žiju svůj příběh. Ten příběh možná chci z roviny té fantazie dostat do roviny reality. A mám rád náhody, ty příběhy provázejí zcela automaticky. A čím víc těch náhod, tím je to možná lepší. A tak jsem jako náhodou vystudoval lékařskou fakultu a stal se náhodou chirurgem. Náhodou pracuji 14 let jako chirurg v malé české nemocnici a ošetřuji české pacienty. Za tu dobu jsem trošku chirurgicky dospěl a taky jsem trošku zestárl. A tak po několika letech, nebo dodnes, tu práci strašně miluju. Chirurgie je můj život, to je moje láska. Tak jsem zjistil, že možná tam může být ještě nějaká nadstavba, možná nějaký další příběh a že můžu třeba něco vracet společnosti, ještě něco víc než jako chirurg. A naskytla se možnost úplně náhodou vycestovat s organizací, která se jmenuje Lékaři bez hranic, do míst, kde už třeba lidé přístup k lékařské péči nemají tak optimální, ne takový, jako máme my v západní Evropě nebo v západním světě. A já jsem odjel na misi na Haiti 2krát a 2krát na misi do Afghánistánu a byl jsem přímo konfrontován s tou situací, že jsem v místě, kde lékařská péče, přestože se dělá v bazálních podmínkách, tak s rukou Lékařů bez hranic, jakožto profesionální organizace, je extrémně efektivní. A jenom jsem tam uplatnil tu lásku k chirurgii a ten svůj příběh. A vedlejším žádoucím účinkem toho příběhu možná bylo, že jsem těm lidem pomohl. A 100% jim bylo, že jsme v týmu mých kolegů těm lidem pomohli, stále pomáháme a stále jako Lékaři bez hranic pomáhat budeme. Přestože možná, že s rovinou veřejného zdravotnictví a humanitární organizací se logicky nepojí linka biznisu, tak mám rád i biznis. Nejsem typ člověka, který vyšel moc do detailu, moc do hloubky, mám radši šířku a širší přehled a tak mě zajímá hodně věcí. Skoro bych řekl, že mě zajímá úplně všechno a jenom náhoda, co mě bude zajímat víc. A náhodou jsem se dostal ještě za studií k tomu, že bych mohl založit společnost, kterou jsem spolu s kolegy, tehdy mediky, založil. A možná dneska náhodou, nebo ne taky náhodou, poskytujeme vzdělávací systém pro české lékaře, poskytujeme kvalitní odborný obsah pro české lékaře, ale taky možná ne náhodou, i když to byla na začátku náhoda, začínáme poskytovat českým pacientům služby, které se dotýkají rovin telemedicíny, to znamená medicíny dělané na dálku, virtuální medicíny. Projekt, který vytváříme, se jmenuje Virtuální nemocnice a je to v podstatě poradenství lidem na dálku. Já a můj tým jsme schopni spojit pacienta s jakýmkoliv problémem se špičkovým specialistou, i kdyby to bylo napříč celou Českou republikou. Myslíme si, že takový projekt má velké možnosti. Ta představa, že bychom vybudovali skutečnou virtuální nemocnici, může se zdát někomu hodně neuvěřitelná, ale my jsme tu cestu nastoupili a jdeme po ní a stále se nám otevírají další a další náhody, ale pořád to směruje k tomu, že pravděpodobně tenhle příběh o tom drakovi a s tou princeznou a tím šťastným koncem skončí stejně dobře třeba jako ty 2 předchozí příběhy, o kterých jsem mluvil nebo které jsem vyprávěl. A pak mám ještě 4. takový zajímavý příběh, ten je hodně osobní a ten se mi odehrál na misi na Haiti v roce 2010, kdy jsem potkal člověka, který mi
překládal do francouzštiny. On je překladatel původem a my jsme se tak z fóru domluvili, že by mohl být ministrem zdravotnictví. A aby mohl být ministrem zdravotnictví na Haiti, tak musel vystudovat lékařskou fakultu. A když už jsem ten slib dal a když už jsme ten šílený příběh vymysleli, tak jsme se rozhodli, že tuhle fantazii zkusíme převést do reality, že po té cestě, kde jsme vůbec netušili, co bude za 2 metry, natož co bude za 5 kilometrů, tak jsme se po ní vydali. A Lionel je dneska ve 3. ročníku na lékařské fakultě, studuje úspěšně a už to nejsem jenom já a on, kdo věří tomu příběhu a postupně se rozrůstající skupina lidí kolem, ale když to minulý rok představil na TEDx jako svůj příběh, který se jmenoval Můj sen, tak mu 400 lidí tleskalo ve stoje a kromě toho, že mu řekli, to je skvělý příběh, tak mu ještě taky potvrdili, že s velkou pravděpodobností bude tím ministrem zdravotnictví na Haiti. Jenom opakováním toho příběhu, chuť dostat tu fantazii do reality, entuziasmus, láska k té práci je obrovským motorem k tomu, aby se opravdu něco, co je v rovině hodně neuvěřitelný, možná stalo něčím, co je uvěřitelný a co je realitou. A když se to náhodou někde na té cestě nepovede, tak ono to nevadí, tak se dá jít pořád ještě kteroukoliv z dalších cest, kterých je nekonečno kolem nás. To je třeba věc, která se mi stává, když běhám. Já mám rád běhání. Tak když běžím, tak ta cesta přede mnou může zmizet, můžu někde zabloudit v lese, ale stačí udělat 2 kroky a někde se vám ta pěšinka otevře. Je důležitý pořád běžet. Nesmíte se zastavit, ta cesta se vám pořád před váma otevírá a dokonce si myslím, že pokud projevíte velkou vůli a chuť a lásku k tomu běžet a nebo jít po té cestě, a teď už je to metafora, tak ta cesta se vám časem sama přizpůsobí. A vy nakonec dorazíte do toho cíle, který jste si třeba přece vzali. Tak na závěr těch 4 příběhů bych chtěl říct, že to má jednu spojitost, že je vlastně úplně jedno, co člověk dělá, ale měl by to milovat, měl by na to mít svobodný prostor, měl by to dělat s obrovskou dávkou kreativity a víry, že se to podaří. Měl by hodně dbát na to, aby pracoval v týmu, protože týmová spolupráce je strašně důležitá. A pak už jenom jít po té cestě. Takže teď je otázka, jestli i vy po ní půjdete.